Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u třetího pohledu na hru Super Meat Boy. Tato série bude evidentně hrozně moc dlouhá, protože u druhého pohledu bylo přes 4000 lajků, konkrétně 4152 k této minutě, k této vteřině. Je tohle vůbec normální? Já jsem si koukal na své kolegy. Vy to nesmíte tolik přehánět, oni nemají tolik, jim to bude líto. Lidi, kteří mají třikrát tolik odběratelů, mají tolik lajků. Nepřehánějte to, samozřejmě, dávejte lajky, ale nesmíme rozesmutit mé kolegy. Takže já vám mnohokrát děkuji za to, za velkou podporu u této hry. Je to od vás velice krásné, já jsem moc rád, že můžu točit tuto hru, protože je úžasná. A dnes nás čeká tady Cell Factory, neboli továrna na sůl. Tak opět se mi nepodařilo zachránit moji super princeznu, respektive Bandage Girl, neboli moji holčičku, která je jedna velká bandáž. No, nebudeme zdržovat, nacházíme se nyní v lokalitě, kde jsou továrny, kde je všecko šedé, samé kablíky a hlavně v této lokaci je sůl, jak už se to tak sakra bývá v továrnách na sůl. A sůl a maso není moc dobré. Dříve se, pokud se nepletu, maso nakládalo do soli, aby vydrželo déle. Sůl totiž vysušuje a když vysušíte masíčko, tak to nebude dobré. Tím pádem se musíme se svým Super Meat Boyem snažit, aby nám to šlo lépe, abychom nebyli vysušeni a abychom byli šťavnatý kus masíčka. Takže pokračujeme dál. Já teďka nevím, teďka přesně nevím, jestli mám jít nahoru nebo dolů. Uvidíme. Ne, no tak. Já bych řekl, že mám jít. Počkat, podíváme se dolů. Ne, tady je bandáž. Dobrý, to nechcem. V této sérii se nedíváme na bandáže, v této sérii se díváme na projetí, respektive dokončení hry v co nejkratším čase. A tohle nám, jo, tohle je dost dobré kolo. Tohle mám rád. Ono to vypadá hrozně těžce, ale ono je to vlastně úplně jednoduché. Tady totiž musíte běžet proti proudu, když to řeknu takhle, dole je běžící pás, který vás neustále tlačí doprava. A vy musíte běžet doleva nakonec, což je trošku deprimující, ale ne zas tak těžké. Tak jsme v dalším kole, neustále to samé dokola. Tak, teďka musíme rychle a nenechat se zabít naš... Ne, ztráta drahocených vteřin. Ne, nevadí, tak máme šanci to udělat znova. Tak. Tak. Ne, no tak. Stéro, ty jsi ale amatér. Tak, Ježíš Maria, tak uděláme to takhle. Tak, výborně. Jedeme, jedeme, musíme to stihnout, musíme být dobrý Super Meat Boy, musíme naši princeznu zachránit v krásném rekordním čase. Výborně, to se povedlo. Takže jak jste psali u minulých videí, mám nechávat ten průběh na konec. OK, proč tedy ne? Bude nechávat vždy jen jedno, vzhledem k tomu, že to je asi tak 10 až 12 vteřin, tak myslím, že to je snesitelné pro všechny. Jedeme dál, další kolo. Co pak nás tady čeká? Jo, tohle je nová mechanika, moji milí, nová mechanika. A pokud jste si všimli, tak na levé straně padá klíč. Tady, všimněte si, klíč, teď. Jestli ho chcete chytnout, musíte si s tím hodně vyhrát. Takže, co tady máme? Máme tady respektive vertikální posuvný pás, který vás dokáže mimo jiné i vystřelit nahoru, což je úplně nová mechanika v této hře, kterou musíte zvládnout pro další pokrok ve hře, jinak budete opravdu litovat. Takže já se nechám zabít a jdeme na věc. Tak, to jsem úplně krásně pokazil, takže si to dáme ještě jednou. Tak, výborně. A vzhůru a ještě dál. Ne, no tak, to jsem mohl vyskočit až nahoru. Tak teďka to, no, jestli tohle bude za A+, tak už fakt nevím. No, není, tak to musíme udělat znova. Restart, restart, restart. Dobrý, uděláme to znova, to se mi příliš nevydařilo. Ono se z toho druhého pásu tady dá vyskočit rovnou na ten třetí. A to se mi zase nepodařilo, ale myslím, že to zvládnu. Dobrý, vypadá to, že ne. Tohle kolo bude evidentně větší problém. Já jsem s těmi pásy měl vždycky strašný, obrovský problém. Ale vyšlo, nevadí, dobrý. Já to zvládnu, je třeba být sebevědomý a vědět, že to je vlastně jenom hra a že stále, když padáte, tak není třeba být zoufalý, i když máte chuť rozbít nějakou část vašeho počítače. Já myslím, že hráč se taky samozřejmě pozná podle toho, jak moc dokáže odolávat těm záchvatům v steku, které každý z vás měl, nedělejte, že ne. Tak to nebylo příliš dobré, tohle bylo ve více případech špatné, tady jsem to mohl udělat o 1000 vteřin rychleji, možná o 1000, ne, to je trošku nepřesné. Tak, to si ještě to z hlavy, to si nepamatuju. Jo, tady na konci je taková nesmyslnost. Akorát, že musíte uhýbat jinak. No jo, pohoda. Tady to nebudeme ani ukazovat, to byl prakticky jeden průběh. A tohle kolo je dost velký problém. Těžmarja, těsně. Dobrý, takže ještě znova. Jo, Super Meat Boy. A teď to musíme celé přeletět, takže uděláme takhle. A myslím, že by se mohl doletět i rovnou i na tu druhou stranu. No, výborně. Výborně. Super Meat Boyčku, ty jsi ale frajer. Jsi doletěl přesně tam, kam jsi neměl. Tak, já myslím, že tam doletím odsud. Yep. Ne, měl jsem vyskočit, ale to půjde, to půjde. Vymyslíme nějaký geniální průběh, jak tohle dokončit tohle kolo.
Tak, to mi nevyšlo. Jo, nevyšlo. Ale my to zvládnem. Tak. Ne, no tak, ale tohle už přestává být vtipné. Já se snažím to udělat na maximum, ale taky proč sakra ne, že jo? Hrajeme Super Meat Boy, třeba být dobrý. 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 Dobrý, tohle už není dobrý. Tak. Tak. Ne, ne. Špatně v mnoha ohledech. Tak, asi tak v 13 ohledech jsem to kolo... Ne, ale teď už to bylo těsně, teď už jsem to málem zvládl. To dáme, to dáme. Je třeba být... Je třeba tomu věřit. Tak, tohle nevyjde ani za nic, nevadí. Uděláme to jako normální člověk. A plus, no i když... Za tohle bych si A plus nedal, za to bych si dal tak G minus. Protože tohle nevyšlo zase tak krásně. Tak jo, tady máme novou věc a to je stříleč raket. Vy si říkáte, ale ne, rakety, které jsou naváděné a zabíjejí Meat Boye, to je hrůza. Ne, bude to horší, počkejte v pekle. Tam je to vážně peklo. Dobrý, takže tohle jsme si ukázali, co je. Samozřejmě raketa po výbuchu vás dokáže zabít. A jdeme na věc. Máme představenou základní herní mechaniku a nyní tady je prakticky totéž, akorát ve druhém případě nic těžkého. Nebudem ukazovat. A teď už to začíná být větší sranda, teď už to začíná být trošku takové komplikovanější. Moment, tady jsem dělal špatně. Ještě jednou zabít, prosím, děkuji. Tak. A proč to neudělám touhle stranou? Proč já? No, dobře. Proč já jdu touhle stranou? Už možná vím proč. Dobrý, zkusme to teda tou pravou stranou. Já si nějak tohle kolo nemůžu vybavit. Nemůžu si bavit, jak se tohle vlastně dělá. Tady máme klíč. Klíč máme a nyní dolů. A za princeznou. Tohle kolo si absolutně nevybavuju, to je zajímavé. To je zvláštní, no nic, jedeme dál, proč sakra ne. Takže a tady máme opět to, co jsme viděli už minule, myslím, že to bylo, kde to bylo, někde, prosím musíme počkat, až se propadneme. Ono to jde stínou, když to uděláte hodně rychle, no nedá, ale jo, jde to, jsem si 100% jistý, že to jde. Akorát musíte stát na dobrém místě, musíte se okamžitě zastavit. Tak, odhalit, odskočit a vzít. Ahoj princezno a jdeme dál. Tak a teďka klasika, jak z nějakého černobílého hororového filmu, za váma jde něco. Co se kutálí a zabíjí. Takže my musíme utéct. Jdeme na věc. Tohle kolo jsem měl hodněkrát, takže zhruba... Ne. Zhruba tuším, co mě tady může čekat. Tak. A dříve, než se pomalu objevily ty nesmyslné kotouče na mapě, tak jsem je porazil. Tak, tohle je to samé, akorát, že z druhého úhlu, to znamená, že tyto kotouče nejedou horizontálně, ale vertikálně. Ne, ježiš, na konci! Jak je tohle vůbec pravděpodobné? Ani moc ne. Tak. Počkáme, až kotouč vystřelí a teď už to dáme, teď už to zvládneme, já tomu úplně věřím. Ahoj princezno, jak se změla tady sama beze mě. Tak a tohle, ježišmarja, tohle kolo fakt nemám rád. Tady se nacházíme v místnosti, kde neustále rotují 4 kotouče dokola. A vy musíte si dát velký pozor, ať nejste za A příliš rychlý, za B příliš pomalý. Jinak budete za C příliš na kaši. Tak, to jsme zvládli, hezky. Tak a tohle hýbající se plošinky, těch si užijeme relativně hodně v pekle. Co to bylo? Obzvlášť v jedné místnosti, kde musíte, myslím, že to je nějaká 17, jestli se dobře vybavuju. To je fakt nemilé. Tak, nebudeme zdržovat. A jdeme dál. Tak, to by nám šlo. Co pak to máme tady? Jo, pohyblivé plošinky. O, to je zábava, tohle je sranda, to je mapa, kterou si vážně musíte vychutnat. Abyste dokázali... Musíme stěnou! Ježišmarja! Nevadí, zvládneme znova. Tak. Zas takový kousek u všech kerbalů. Tak, máme to. Já myslím, můžu to vyskočit vůbec? Jo, můžu, dobrý. Já jsem se lekl, že mám udělat... Tak A plus, necháme si to znova, uvidíme, jak jsem tam několikrát spadl úplně mimo. A teďka vražda dvou. A letí a už se nevrátí. I když jsou z masíčka. Tak, tohle máme místnost, kde musíme rychle pokračovat, protože nám tady putuje plošinka, tam nahoře je klíč, já nevím, jestli ho mám, jo mám, sakra, mám ho vzít. Teď jsem si vůbec úplně zapomněl, že ne, no, to bylo těsně, to bylo víc těsně, než jsem ho ochotný připustit. Tak a tohle fakt nemám rád, tohle kolo. Protože tady musíte jednak zachránit princeznu, jo, ne, jednak musíte sebrat dva klíče, což je velice nemilé, protože tyhle nesmysly, oni mizí a na vás, po vás střílejí dva raketomety. A to jsem nestihl na A+. Dobrý, čas to udělat znova. Musíme to udělat opravdu velice rychle. Tak. Ne. Tak, tohle vůbec je, tohle je opravdu nefér. No, teď jsem se netrefil. Zap mě! Máš právo mě zabít! Oni střílejí strašně rychle, proto by bylo rozumné... Jo. Proto by bylo rozumné... udržet se z jejich dosahu. Střel, ty pako!
Tak, ježišmarja, dvakrát. Tady i taková malinkatá blbost, jako ztráta vteřiny, znamená opravdu hodně. Tím pádem já se snažím, aby to bylo opravdu co nejrychlejší. A teďka jsem zvědavý, jestli to opravdu ne. To jsem pokazil. Ježiš, je vůbec možné, že by to někdo takhle hrozně moc nezvládl. Tak jo, zkusíme teďka. Teď už to zvládnu, teď to cítím. Pitomé rakety! Pitomé rakety! Zakázal bych všechny rakety a místo nich by raketomety střílely velké sluníčka. Všichni by byli šťastní a taky pravděpodobně trošku orientovaní na jinou stranu už by měli. Ale to je jedno, já jsem měl nechat tohle kolo. Jo, tady jsou kotouče, nic těžkého, tady máme prostě vyskočit ve správný moment, sebrat klíč a utíkat zpátky. A pak tady počkat samozřejmě, protože ono se nám to tady odemyká. Tak. Tak, a princezna je moje, nic těžkého. Jedeme dál, a tohle kolo je teprve pořádná sranda. Tady musíme propadat, akorát, že ono chvíli trvá, než se tyhle nesmysly rozpadnou. A teď musíme jít tady, stihnem, jde to stihnout, vím, že to jde stihnout. Tak, a jsme u princezny. Nic těžkého, akorát nejhorší problém je, že když jsem hrál hru dříve, tak to bylo nezvládnutelné. Tak, tohle taky dost dobrá sranda. Tak. Klíče, potřebujeme klíče, kde je nějaký klíč? Jo, tady je klíč, aha. Počkej, co je tady? Počkat, co to, co to tam bylo nahoře? Jo, tam je náplast, tam není princezna, aha. Aha, super, děkuji mnohokrát, to bylo příjemné. Velice si toho vážím, tvého přídavku do tohoto videa, raketomete. Dvakrát ze sebou tu samou chybu, já jsem ale pakuň. Tak. Tak, Přímo do mojí meatboyovské drštičky. Tak, tady musíme vyskočit málo, aby jsme neletěli moc. Ale no tak, tu samou chybu už po třetí, tohle vůbec nejvtipné. Tak. Tak, proskočíme, odhalíme, neodhalíme, zastřelíme, ok, dobrý plán. Možná to půjde. Ono by to šlo, ono by to šlo, když to udělám takhle. Nešlo, kruci. Když se nechám svést, tak by to šlo. Nešlo, já rád experimentuju, aby to šlo udělat lépe, ale jak vidíte, tady to moc dobře nejde. Tak, počkáme na raketku, z druhé strany odhalíme tady tuhle nesmyslnost, letíme dolů, vezmeme klíč a letíme za mojí princeznou, to se odemyká teda rychle. Tak si procvičíme hezky. Takže, děti, všechny od kompu, od počítače a jedem. Jeden výskok, druhý výskok. Ne, to nebylo tak fajn. Tak. Vezmeme klíče. Žiju, to je zvláštní, to jsem neměl. Tahle část plánu nebyla v plánu. Tak, a za mojí princeznou. Ještě si můžu vzít další klíč a sebrat, mám tu náplast, ale ne. A stalik potom nechci. Panebože, tady umřelo tolik meatboyů, až to je skvělé. Já teďka tady další tři umřou. Jo, proč ne? Tak, a to už je boss? Wow, to bylo rychlost, kolik máme? 14 minut, rekord! Brownie! Tak, podíváme se na cinematic. A už jsem tě přišel zachránit. No fakt, tak to je úžasné. Jo, ne. Tady máme závod. Závod s někým, kdo je další super meatboy. Akorát, že on není až tak super meatboy a naším cílem je být mnohem rychlejší než on. Takže jdeme na věc, musíme být mnohem rychlejší. A tady hraje moc hezká hudba, mimochodem. Tak, my nemusíme být až tak, aha, já jsem si dělal na něj, já si říkám, proč nechodím. Tady nemusíme být až tak rychlí jako on, respektive musíme, ale nesmíme být úplně rychlí jako on. Můžeme trošičku polevit, tady je to nemilé, tady jsem to hodněkrát pokazil, no a přesně o tom mluvím. Ale vím, že když hru hrál jsem na Noťasu, tak se hra sekala více a on byl pomalejší. Tože super, jsem měl krásnou výhodu, tady to bude trošku těžší. Tak. Teďka musíme dolů, horší je, že ze spoda přichází další vlna soli a my musíme velice rychle, jak můžete vidět, tady to přestává být vtipné. Tak. Ty jeden mandra, ne, ježišmarja. Tak a máme toto. Tak. Tady už mě nezastaví, on spadl? Jo, teďka se nějak zrychlilo. Tak, to máme hotové, podíváme se na to, co se tady vlastně stalo. Stihl jsem to. A ten brownie. Padá, mám ho zabít, je zlý. Nikoliv, nejsem vrah. Ale někdo jiný, ano. Cihloházeč. Což je zajímavé, protože on je jeho přísluhovač. A teďka mám dva důvody, proč mám zabít jeden zmetku. Jednak mě neustále unášíš mojí přítelkyni. Za B, jsi mi zabil nového kamaráda. Má čudlík, pozor. Jo, taky možnost.
úžasný humor v této hře. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych vám poděkoval za slednutí třetího pohledu na tuto hru. Pokud máte zájem, samozřejmě dejte palec nahoru, aby jsem viděl, že o tuto série stále zájem. A pokud bude dostatečný počet palců nahoru, můžeme se těšit i na čtvrtý pohled, který bude, a teď pozor, který bude peklo, a peklo je to nejlepší. Peklo je dle mého fakt asi nejlepší. To mám nejvíc hotové, tam jsem strávil nejvíc času. Mám opravdu velice rád. Takže já vám tím mnohokrát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, jak říkám, dejte palec nahoru. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.